Společnost Handle Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodeje rozlehlého pozemku v Hustopečích. Stavební pozemek určený pro komerční výstavbu nabízí 12 319 metrů čtverečních celkové plochy. Dle územního plánu obce je pozemek schválen pro výstavbu malých a velkých komerčních zařízení a nabízí zajímavou polohu přímo u výjezdu z Hustopeč směrem na Mikulov. Nabízí se tedy využití v podobě restaurace, penzionu nebo třeba vinařství. Tomuto lukrativnímu pozemku bude slušet jakýkoliv záměr. Hustopeče jsou město v Břeclavském okrese s necelými 6 tisíci obyvatel. Leží 30 kilometrů jižně od Brna, z nějž jsou snadno dostupné dálnicí D2 a jsou proslulé svým vínem a mandloňovými sady. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.